This is pregnant prank. Zlato! Pojď sem prosím na chvilku. Co? Pojď sem prosím. Kam? Nahoru. Co Pojď si tady sednout, prosím. Co? Co děláš? Pojď si tady sednout. Co děláš? Já nechci ukálat. Franky. Můžeš si jít sednout, prosím? Ježiš, to blbleš, proboha. Co to je? Franky. Ten skater. Co? Tohle? Tohle je ultrazvuk. Co to znamená? To znamená, že jsem těhotná. To je prank? Franky. Že to měl být prank, jako 4 měsíce nebylo prášky, ty to víš. Takže prankuješ? Prankuješ je nebo ne? Ne. Franky. Řekneš mi k tomu něco? Takže to není prank. Ne. Ne, počkej, ale teďka vážně, je to prank nebo ne? Je to prank nebo ne? Není. Teď mi to řekni úplně naprosto vážně, protože už to začíná být docela hardcore pro mě. Je to prank nebo ne? Není, a proč by hardcore, ježiš? Takže ty jsi mě podvedla. Cože? A proč tě... Cože? Nepodvedla, ježiši, to je tvoje. Takže opravdu čekáš dítě. Ano. A jsi schopná mi to říct, ty jsi mě podvedla. S tebou, ty blbečku. Ježíš, proč si myslíš, že jsem tě podvedla, pane bože? Poslední šance, je to prank nebo ne? Není. Takže jsi kurva podvedla, no prdele, piče. Co? Co to meleš, pane bože, ježíš, to je... Když jsme spolu 3 roky, tak... Kurva, chápeš to, já nemůžu mít děti. Nemůžu mít děti. Cože? To si Takže tě prostě podvedla, ty jsi musela podvědět. Já si se neprdila, to mi říkáš teď po 3 letech, jako že nemůžeš mít děti, to snad nemyslíš vážně, ty vole. To prdele, tak je to těhotenský test, tohle. Je to těhotenský test, ty vole, to nemyslíš vážně. Jako už mi to chtěl říct, tohle. To prdele, že... Ty jsi mi jako chtěl říct, že nemůžeš mít děti. Ježíš, a to se asi jen tak nemluví, ne? Však víš, že jsem kdysi hrál hokej, už ho nehraju. Hraju dneska nějaký hokej, chodíme jenom na golf posranej. Prostě jsem měl zranění a nemůžu mít děti. Nevěděl jsem, jak jí to říct, prostě jsem... Nevím, jak mi to říct, jsme spolu 3 roky, kurva. Takže kurva, teď si čekáš piče dítě, nebo co do píče? Ty jsi mi to jako chtěl říct. To jako přijde vtipný, ty idiota. To ty děláš prdel, ne? Ty jako budeš prankovat, jako myslíš si, že já jsem nějakej, vole, to? Myslíš si, že ta kamera je skrytá, vole, tato, vole, halo, vole, to je skrytý jak prase. To prdele, to je prank tohle! A fakt nemůžu mít děti.